Po zápase 9. a baráže budou hodnotit oba dva trenéři. Nejprve rozhodující Radim Uhrovec, prosím, po hodnocení zápasu. Tak my jsme samozřejmě byli vědomi vážnosti tady toho utkání, takže jsme po utkání s Kladnem už přicestovali, připravovali jsme se tady na to utkání. Samozřejmě se nám nepodařilo zvítězit, ačkoliv si myslím, že to bylo vyrovnané utkání. Byla tam i spousta chyb, i spousta šancí, které to utkání dospělo prostě do prodloužení a potom do samostatných nájezdů a soupeř dal o góla víc než my, takže bere vítězství 2 body. A teď je samozřejmě před náma cesta domů a musíme se připravit na další utkání, který zase proběhne na našem ledě a samozřejmě opět se silným soupeřem. Opět se silným soupeřem, takže se na to budeme muset připravit a v úterý samozřejmě se pokusit vyhrát. Jak to měl domácí trenér František Zeman? Tak z mého pohledu jsme odehráli nesmírně těžké utkání, nejenom po fyzické stránce, ale i psychicky. A jsme rádi, že jsme ho zvládli za ty 2 body a tímhle tím bych chtěl klukům do kabiny poděkovat. Čím to, že vy jste přijel vlastně už v pátek v noci po zápase s Kladnem, byl to nějaký důvod, že jste měli ten jakoby kemp tady v hlavě, abyste se přivystali na ten let a tak podobně? Tak my jsme se samozřejmě chtěli co nejlíp připravit na to utkání a tak jako se připravujeme na další utkání. Zvolili jsme takovouhle variantu, která se nám zdála nejlepší, a aby ty hráči byli pospolu a věnovali myšlenky a ty věci okolo jenom tomu utkání. A takhle jsme to prostě zvolili. Otázky? ČTK? Trenére, poslední 3 zápasy před vámi baráží, jak moc je tahle ta první hra budovaná vlastně na samostatné nájezdy důležitá pro psychiku toho mančatu, protože vás teďka čekají 2 zápasy doma, 2 zápasy venku a pak doma s Karlovými Vary, tak prostě. Tak jako v baráži ta krátkodobá soutěž je každý vítězství důležitý a říkám, my si tohleto vítězství za 2 body nesmírně ceníme. Jak se říká, do půlnoci radost, od půlnoci zase další práce a my se zítra sejdeme a musíme se chystat na další utkání, který nás čeká se stejným soupeřem v úterý. Bez otázky poděkuju trenérům. Pan se zlepšil, jaký zápas v řadě, dá se ještě na to úterý něco vymyslet, něco nového, nebo už je to prostě na doraz a nějaký jsem tam urval. Tak víte co, já si myslím, že každý utkání je tady na krev, ať je to Litvínov, Vary nebo Kladno a rozhodují chybičky, maličkosti a kdo udělá víc chyb a soupeře potrestá, tak ten je úspěšnější. Pan Skurovec, to vidí pro mě? To je bez diskuze, to je jasná věc. Je to tak, prostě ty zápasy jsou samozřejmě se hrajou až na dno sil, psychických i fyzických, takže tady prostě každý utkání je strašně důležitý. Dobrá, pane, díky za účast. Zahraďo, šťastnou cestu. Čau.